Brněnský mezinárodní strojírenský veletrh patří mezi nejvýznamnější průmyslové veletrhy celé Evropy. Také 64. ročník se stal unikátní přehlídkou světových trendů, zejména v digitalizaci výroby, využití robotů a umělé inteligence v průmyslu. Letos se MSV zúčastnilo více než 1250 firem ze 43 zemí světa. Právě zde nemohou chybět ti, kteří určují směr, tedy úspěšné firmy, významní odborníci a představitelé průmyslu, a také politické špičky. Je mi ctí zahájit tu dnes spolu s vámi už 64. ročník Mezinárodního strojírenského veletrhu. Společnost, kterou jsme navštívili, je nejen tradičním vystavovatelem na Mezinárodním strojírenském veletrhu v Brně, ale také uznávaným lídrem ve svém oboru. Nepřehlédnutelná expozice na prestižním místě a řada skvělých řešení, tak by se dala charakterizovat skvělá veletržní prezentace této firmy. Dobrý den, vítejte na stánku AERS na strojírenském veletrhu, kde jsme přivezli tady tuhle novinku, kterou říkáme MES jako Middle Energy Storage. A v podstatě ta myšlenka je taková, že my jsme dlouho v naší nabídce měli domácí baterové úložiště HES, průmyslová řešení SAS, a celá řada zákazníků poptávala něco mezi. To znamená menší střídač než 360 kW, nicméně větší než těch 10, jak i u těch domácích stanic, a kapacitu, která by byla škálovatelná, řekněme od 100 do těch 500-600 kWh. Jedním z vrcholů veletrhu je slavnostní večer spojený s vyhlášením soutěže o nejlepší exponáty veletrhu. Krásný večer tady v Rotundě pavilonu a na 64. Mezinárodním strojírenském veletrhu. Společnost AERS zde získala nominaci na zlatou medaili MSV. Velice mě těší, že se tady mohu setkávat a diskutovat se zástupci českých firem a že se také má možnost přímo seznámit s jejich výsledky. Takže tady vidíme, jak kontejnerové řešení MES vypadá uvnitř. V podstatě zde vidíme vlastně stěnu, která je pokrytá akupeky, ve kterých jsou samotné akumulátory. Ty akumulátory jsou v takových šuplících. Nad nimi je postavený plošný spoj našeho vlastního BMS, Battery Management systému. Ty v podstatě akupeky jsou propojeny a ty technologické části vidíme v podstatě vzadu v kontejneru, kde máme umístěný jak střídač 150 kW, tak oddělovací trafo. Ten kontejner je v podstatě plug and play, je připravený na to, aby se převezl a umístil tam, kde si to zákazník přeje, je klimatizován, je zde certifikovaný zhášecí systém a je v podstatě připraven opravdu pro to, aby se přivezl k zákazníkovi, zapojil a spustil. Tady se nacházíme uvnitř průmyslového řešení SAS, je to opět plug and play kontejner, který v podstatě je už nadizajnován pro to, aby se naložil na nákladní vůz a odvezl přímo k zákazníkovi. Opět je klimatizován, je zde certifikovaný zhášecí systém, střídač 360 kW s přetížitelností na 400 a v podstatě jednotlivé akubloky, které jsou s technologií LiFePO 4, opět s našimi BMS systémy po stranách tady tohoto kontejneru. Oddělovací transformátor je v zadní části kontejneru, a takovýhle 20-stopý lodní kontejner má výkon 360 kW a kapacitu necelých 600 kWh. Je opravdu určen primárně pro, řekněme, menší a středně velké výrobní závody. Potom tady samozřejmě vidíte už určitou nějakou stálici v naší nabídkové řadě a to je domácí bateriové úložiště HES, které v podstatě je opravdu 100% vyvinuto, vyrobeno v rámci skupiny Phoenix, to znamená vývoj AERS, výroba ve Phoenixu SRO v Jeseníku, kde si vyrábíme veškeré technologické moduly od střídače až po MPPT a synchronizaci. Pořád platí 10 kW střídač, kapacita 41,1 kWh a v podstatě kromě té samotné akumulace a hladkého přechodu do ostrova, přidaná hodnota je v té inteligenci, což je ten algoritmus, který umožňuje našim zákazníkům, aby velmi efektivně obchodovali na spotovém trhu. Gratulujeme k úspěšné prezentaci a těšíme se na jubilejní veletržní setkání na 65. ročníku MSV v roce 2024.